polovině ledna zadrželi pákistánští celníci Češku Terezu H. s 9 kilogramy heroinu v kufru. Za pašování drogy hrozí desítky let v pákistánském vězení. Proč? Drogový biznis působí Pákistánu velké problémy, které se vážně týkají i Evropy. Oblasti zahrnující Pákistán, Afghánistán a Irán se přezdívá Zlatý kříž. Pochází odsud přes 90% světové produkce opia. Téměř polovina se vyváží přes Pákistán. V důsledku toho v Pákistánu zásadně vzrostly počty drogově závislých. Zatímco v roce 2007 užívalo drogy 4,5 milionu Pákistánců, dnes je jich dvounásobek. Pákistán je navíc považován za zemi s nejvyšším počtem narkomanů závislých na heroinu. Se spotřebou drog se pojí i 40% nárůst počtu HIV pozitivních. Peníze z drogového biznesu tvoří podstatnou část příjmu Talibánu, Al-Kaidy a dalších islamistických skupin. Talibán z drog generuje 60% svých příjmů, nejméně 200 milionů dolarů. Problém spojený s pašováním drog se samozřejmě týká i Evropy. Třetina z 5000 zločineckých skupin v Evropské unii je zapojená do pašování drog. Evropské a americké banky perou špinavé peníze z drogového biznesu. Největší dopad má drogový biznis přesto na ty nejchudší země, jako je například Afghánistán. Na pěstování opiového máku ekonomicky závisí čím dál víc zemědělců. A boj proti místní narkomafii je čím dál složitější. Milionové výdělky drogových bosů jsou vykoupeny záměrným potíráním rozvoje, bujením korupce, zvyšující se nestabilitou a postupným znovu upadáním země pod kontrolu radikálních islamistů. Tereza H. se tak zřejmě nevědomky stala dílkem ve hře s dalekosáhlými souvislostmi i důsledky.